vodu tady máme. Do toho nalejeme odstraňovač, snad se trefím nějakých 100-200 ml. Zahřejeme a vidíme, co se stane. Jak teda mě fascinuje, jak je tam ten kámen, tak ono to asi pijeme. Že předpokládám, že něco takového mám v těle a asi bych si potřeboval taky napít tady odstraňovače. No doufám, že to nebouchne. To zahřála, teď budeme čekat 20 minut. Vidíme, radši 30. Staveno 30 minut a jedeme. Budíček zazvonil. Koukneme se, co se nám tady stalo. Tak. Hezky. Ono to fakt zmizelo, no to je pecka. Tak moment. Aby to bylo líp vidět. Tak, takže tady máme tady ten prostředek. Sonet odstraňovač vodního kamene. Tady nahoře to nebylo, pač tam nebyla voda. A tady to úplně zmizelo. Ještě si kouknu, jak to vypadá, když je prázdná. Tak, celý ten spodek kovovej tak je krásně čistý, tam se to vyčistilo dokonale, ale ten plast, co je okolo teda, tak tam se nestalo vůbec nic. Teda, je to něco lepší, ale myslím si, že tady na tu špínu nebo na ten kámen to nestačí.